Ready. Immenso. Yes. Commanderman? Iwol. Yes? Ready. Yes. Zdasz Bóg, jestem przyprawena. Zdasz Bóg, lovím zvěř. Jsem připraven. Lovím zvěř. Commanderman? He will. Yes. He will. He wish. Yes? Avance. Yes. Žádáš. Stavím. Ready. Evolve. Immenso. Yes. Jsem připraven. Vykonám to. Budiš. Lovím zvěř. Commanderman? Evol. Yes. Ready. Immenso. Commanderman? Yes. Commanderman? Immenso. Yes. Immenso. Ano, štěpu dřevo. Yes? Yes. Jsem připravena. Zdař Bůh, štěpu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Ready. Co žádáš? Yes? Ready. Immenso. Yes? Yes. Ready. Immenso. Yes. Commanderman? Evolve. Vykonám to. Budiš. Ano, co žádáš? Ano, štěpu dřevo.
připravena. Co žádáš? Lovím zvěř. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Jsem připraven. Zdařbůh. Stavím. Co žádáš? Zdařbůh, vykonám to. Co žádáš? Zdařbůh. Jsem připraven. Čepu dřevo. Zdařbůh. Stavím. Ano, štěpu dřevo. Stavím. Yes? Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ready. Co žádá? Ořu zemi. Ano. Zdař čepu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Žádáš. Štěpu dřevo. Stavím. Zdařbu štěpu dřevo. Co žádáš? Stavím. Zdařbu, budiš štěpu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Ano. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano, pravdu díš, čepu dřevo. Heil, du recht. Ano. Stavím. Yes. Are you ready? Žádáš štěpu dřevo. Yes. Jsem připravena. A vy... Pravdu díš. Stavím. Co žádáš štěpu dřevo. Jsem připraven. Yes? He will. Hey on. Yes. He will. Yes. He will. He wish. He will. Jsem připravena. Vykonám. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Oh,
dolů. Auftrag verstanden. Ja. Som de ønsker. Det vil blive gjort. Commanderman? Immenser. Yes. He will. Dřevo. Ano, robím v dolu. Ano. Žádáš. Stavím, stavím, stavím. Zdař Bůh, štěpu dřevo. Žádá štěpu dřevo. Jsem připravena, vykonám to. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připraven, robím v dolu. Zdař Bůh. Correct.
nebudeš. Já. Angle. Tak. Levon. Ready. Здравствуйте, будет сделано. Строитель. Sí. Препарат. Lo haré. Voy a... Sí. Sí.
Sí, lo haré. Jsem připraven. Co žádáš? Čepu dřevo. Stavím. Dobrý. Co žádáš? Čepu dřevo. Ano, štěpu dřevo. Co žádáš? Lovím zvěř. Il giornata taiba. Iva. Bonjour. Issa stess. Iva. Issa stess. Ano? Připravena. Ano. Stavím. Yes? Consider it done. I'll do it. What is your command? Yes? What is your command? Ano. Příkaz? Oui, très bien. Oui, oui. Oui, je le ferai. Très bien.
Yes,